Eben předsad bude provedena orientační dechová zkouška u osoby důvodné podezření řízení pod vlivem. Zastavte se, předložte nám doklady. Občanský řidičský průkaz, doklady od vozidla. Já jsem neřídil. No, řídil jste? Ne. Ano, řídil. Mám vás na kameře. Ano. Ano. Já jsem neřídil. Občanský průkaz, řidičský průkaz a osvědčení na trase jste na čtyřech kamerách. Nebudeme se o tom vůbec bavit. Jo, pane, jménem zákona vás vyzývám, předložte nám ty doklady. Jo, tak nám poskytnete součinnost a zarychlujete. Já jsem neřídil. Nikam nechoďte, stůjte na místě. Má. Já jsem neřídil, ale pan. Já jsem neřídil v autě. Ne, nebudu. Jste ochotný se podrobit dechový zkoušce? Ne, já jsem neřídil. Odmítáte. Jste ochotný se podrobit dechový zkoušce? Já jsem neřídil. A vidíte, jste vás poučit, musím vás poučit. Jo, byl tam tady, Denis za váma. Poslouchejte. Ne, Denis Pokud se odmítnete podrobit dechový zkoušce, bude na vás pohlíženo, jako kdybyste požil. Já vám říkám, že já jsem neřídil. Já vám říkám, že jste na čtyřech kamerách. Denis teď řídil a tady to jsem věděl, že jste mě kontrolovali a že tady ten nebo něco, že jde po mně. Odmítáte se podrobit dechový zkoušce, jo? Jménem zákona vás vyzývám, tady se trvá do příjezdu státní policie. Jak samozřejmě, pokud neuposlechnete, nebo se poposlíte. Ano. Ještě. Z toho kdo stačí. 20 To není možný. 20 Ne, to není možný. Tak znova. Po 10 minutách. Jste důvodně podezřelý z spáchání trestného činu, takže jste tímto omezen na osmní svobodě. Víde, pane, co to bylo? Cítil jsem, že monitorují mě neustále někdo a neustále. A já jsem mu řekl, bismillah rachmani rachim ala uedberti šmejde. Bůh už je pryč tady z toho státu. Bůh už utek. Tady to jsem mu řekl. A on na mě, a já si myslím, že zavolal pak tohleto. A pak kámo přijel a je to tady volvo moje.